Co pro vás vůbec znamená halový evropský šampionát doma v Praze? Tak předvést se před domácím publikem, protože těch příležitostí moc není, kdy můžou přijet rodina, přátelé i vlastně široká veřejnost tady v Praze, nebo ti lidi, co mají rádi atletiku, tak můžou přijet, protože to je kousek a můžou nás konečně, nebo můžou nás vidět prostě naživo, protože moc lidem se to nepoštěstí, protože přece jenom v dnešní době zúčastnit se nějakého mistrovství Evropy venku nebo něco přece jenom je finančně docela nákladná záležitost a moc lidí se dovolit nemůže, aby vycestovalo třeba do Curychu nebo já nevím, předtím do Barcelony, do Sopot nebo takhle, takže já se těším v to, že prostě nás lidi uvidí naživo a my předáme co nejlepší výsledky. No. Jak důležitá právě ta atmosféra v hale je pro vás? Tak já jsem říkal, já si myslím, třeba já to beru jako každé jiné mistrovství, protože vždycky se připravujete, jak nejlíp umíte a chcete podat co nejlepší výkon, co umíte. A tady prostě bude třeba super atmosféra, která už může jenom pomoct v tom, že ten výkon bude ještě lepší, protože vás to vyhecuje a naopak nás to může třeba svázat, jo, naopak to třeba se pořád opomíjí, že to je dobře, jako, že to je doma nebo něco, ale lidi nebo sportovec, který prostě se nechá rozhodit psychicky v tom, že tady vyjde tam a najednou vidí 10 lidí, že tam má z rodiny a tak se ho to může třeba pěkně naťukat, jo, takže zase to není jenom výhoda, jo, takže samozřejmě je třeba to mít srovnáno v hlavě před tím mistrovstvím a nenechat se rozhodit, nenechat se svázat nohy, jo? Protože může to hrát i takhle, a takže nastavit se psychicky, aby se to bylo to kladný a předvést se jim v dobrém světle a nechat se tím vyjecovat.